Firmou roku kraje Praha se v konkurenci 191 společností stal dodavatel antivirových programů. Titul živnostníka roku v pražském krajském kole si odnesl Jan Beran, který porazil 176 konkurentů. Jeho rodinný podnik se už několik generací zabývá uměleckým kovářstvím. Eduard Kučera a Pavel Baudyš se potkali ve Výzkumném ústavu matematických strojů, a to díky počítačům. Eda měl objednaný jiný PCčko, který přišlo až o něco později, tak se na něj hladově chodil koukat a vlastně tak jsme se seznámili. Dnes tato dvojice vede firmu, která vyvíjí antivirové programy do počítačů. Jejich produkty jsou zdarma a známé po celém světě. Firma každým rokem roste o 70%. Firma vznikla oficiálně v roce 1991, ale první verzi antivirového programu jsme vytvořili už v roce 1988. Takže je to skutečně produkt s dlouhou tradicí. A tehdy jsme se zaměřovali potom v těch 90. letech zejména na velké zákazníky v České republice, ale potom vlastně ke konci 90. let jsme přišli na to, že ten trh je docela malý a těch zákazníků přece jenom ubývá. Takže jsme se rozhodli, že to vlastně rozšíříme globálně, ale jakož jsme neměli dostatečné množství finančních prostředků, tak jsme se rozhodli pro tu cestu šířit to zadarmo. Tenkrát bláznivý plán Eduarda Kučery a Pavla Baudyše se vyplatil. Dnes jejich antivirový program používá téměř 150 milionů uživatelů po celém světě. Konkurence existovala vždycky. Dnes samozřejmě existuje také konkurence. Dokonce existuje konkurence i s tím naším modelem, ale to znamená, která distribuje ty programy zadarmo. Ale my si myslíme, že máme spoustu výhod. Dopad hospodářské krize na naši firmu zebrat jako z dvojího hlediska, takže pocity jsou smíšené a na jednu stranu hospodářská krize vede k tomu, že naši zákazníci nemají peněz na zbyt, aby si kupovali náš software, ale oni nemají peněz na zbyt, aby si kupovali i konkurenční software. A konkurence většinou nenabízí software zadarmo a my ano, takže z tohoto hlediska můžeme mít i více zákazníků, než bychom měli bez krize. A takový zákazník nebo takový uživatel je pro nás investicí do budoucna, že někdy krize pomine nebo pominou překážky, které mu třeba i formálně brání v tom, aby si náš software koupili, tak je to investice do budoucna, že se někdy z těch uživatelů mohou stát naši zákazníci. Takže ani v krizi od roku 2008 teda, tak jsme se nesetkali s tím, že bychom měli propad v příjmech. Pražské kovárny investoval praděda Jana Berana, František Beran, v roce 1897 12 000 říšských a od té doby se řemeslo kováře dědí z otce na syna. Dnes kovárnu i s pěti zaměstnanci vede pod dohledem otce nejmladší Jan Beran, který dostal do svých rukou po roce 1989. Potom 89. se tady to odkupovalo částečně, protože ta nemovitost byla pořád naše. I když se tady třeba kupovali věci, které kupoval děda, já nevím, Pásová pila, inženýr Podhajský, tak tu jsme museli koupit znovu zpětně a vlastně ty náklady v tom 89. byly asi kolem 500 000. Vlastně půjčovali jsme si na to úvěr a úrok byl 24%, takže to bylo, ty začátky opravdu byly dost drsný a
A bylo to obtížné, ale nějak jsme to překonali. Dlouholetá tradice oboru se odrazila i na zakázkách. Přestože si výrobky Jana Berana kupují především jednotlivci nebo malé firmy, kovářské produkty putovaly na pražský zámek Troja, kampu nebo do rezidence velvyslanectví Thajského království. Dnes ale motá kováři Beranovi hlavu místo velkých zakázek spíše ekonomická krize, kvůli které ubyli zákazníci. Ta krize teprve bych řekl, že k nám přichází teprve teď. Loni to bylo bez problémů, to jsme měli celkem velké zakázky do Holandska a do Německa. A teď vlastně, co děláme, tak ty zakázky jsou menší a i poptávka je menší a hlavně, co bych řekl, že v podstatě na jednu zakázku děláme tři cenové nabídky. V podstatě chtějí nějakou vrcholnou kovařinu, potom nějaký průměr, potom co to nejlevnější, že si vyberou sami. Takže spíš takový ty administrativní práce, to oceňování a ty návrhy, vlastně to přibylo, i když se jedná o jednu zakázku, jedno dílo. Ta konkurence, ta je v podstatě, bych řekl, že tak stála. Jako ona naopak si myslím, že spíš ubývá. Kovařina je relativně na podnikání nebo na zřizování kovárny poměrně dost nákladná. Ne každý učedník si může, kdo se vyučí, udělat svoji vlastní kovárnu, protože to je v řádu milionů. Měsíční náklady, tohle se tak těžko mluví, protože to je nárazový, protože třeba koks, který vlastně se používá tady v těch výhních, tak se objednává jednou za dva měsíce, takže nebo i materiál, protože já mám materiál na skladě, takže pokud jsou nějaké zakázky, tak se doobjednává, ale to je v řádu určitě 100 tisíců měsíčně. Postupem času do svého podnikání přibral Jan Beran i svou matku, která se věnuje ekonomice firmy a ke kovařině přidal ještě zámečnictví. Dnes nejmladší z kovářů Beranů ve své kovárně tráví více než 12 hodin denně. Náročně na nějakou fyzické schopnosti, tak tam ano, kovář musí být zdatný a musí to nějakým způsobem zvládnout, ale díky tomu, že jsou nové stroje, přístroje, že vlastně vyloženě ta ruční práce už se postupně zmenšuje, takže není to tak jako náročný, jako to bylo kdysi, kdy ještě jednou rukou se tahal měch a druhou se bouchal do kovadliny, a tak to už ne, ta doba už je dávno pryč. Vize, samozřejmě chci to zmodernizovat, teďkon se zabývám možnosti získat nějaký strukturální fondy z evropských fondů, nějaký na rozvoj firmy, je tady konkurenceschopnost, program pražský, jenomže ta Praha je v rámci tady těch fondů poměrně jako opomíjena.